vzpomínám mě vlasy jako sníh. Všechny cesty dávno znám, léta tady v horách žil, dobrácky se usmívám, vzpomínám si jednou v podstatě. Dovolte mi, abych vás přivítal na okresních oslavách Mezinárodního dne žen, které pro vás připravili okresní výbor KSČM Lichomě nad Knížnou, spolu se základní organizací KSČM Lichomě nad Knížnou a pobočka Českovské společnosti Lichomě nad Knížnou a Hradci Králové. Děkuji vám všem za pěknou účast a věřím, že nikdo z vás dnes nebude litovat. Rád bych dále mezi námi uvítal významné hosty, kteří sem přijali naše pozvání. Je to především poslankyně parlamentu České republiky a stínová ministryně zdravotnictví za KSČM Soňa Marková. Dále dnes nás přijel doktor Lukáš Josef, člen rady krajského zastupitelstva, pedagog a známý spisovatel pohádek našich Orlických hor. Je také aktivním členem záchranné horské služby. Dále bych se mezi námi měl potulovat, jestli mu už jednání skončilo, soudruh Novák, člen rady a zastupitelstva města Rychnová. Dále bych mezi námi přivítal předsedkyní Královéhradecké pobočky Českovské společnosti, soudružku Helenu Kopytovou. A po mé levici mou pravou ruku magistru Věru Žižkovou, členku ústředního výboru. Dále předsedkyní městského výboru Postelci nad Orlicí, kde také pracuje jako zastupitelka a předsedkyně kontrolního výboru. A jak bude vypadat naše dnešní odpoledne? Úvodem si pro nás připravili krátké vystoupení žáci základní vysoké školy, nebo žákyně víceméně, i to jsou pěkné slyší, které nám zarecitují pro změnu tentokrát v ruském jazyce. Vede je paní doktorka Aja Suchá, která je připravila na soutěž v Puškinovým památníku. Prosím bych je, aby k nám přišli. A já bych si na slovo. Звездочки ясные, звезды высокие, что вы храните в себе, что скрываете? Звезды, таящие мысли глубокие, силой какой-нибудь душу меняете? Частые звездочки, звездочки ясные, что в вас прекрасного, что в вас матушило? Чем увлекаете звезды небесные, силу великую, знания чего? Письмо Татьяны Каневиковой. Я вам пишу, чего вы говорите, что я могу еще сказать? Теперь я знаю ваши годы. Меня придет наказать, но вы, мои несчастные годы, хоть каплю жалоб сохраняю. Меня оставите мне сначала, я молчать хотела. Поверьте моего стыда, и не узнал бы никогда, когда бы надежду я имела. Хоть редко, хоть неделый раз, деревья наши видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвы. И потом все думать об одном, и день и ночь на новой встрече мы говорят, меня люди, глуши, деревья все вам скучно, а мы ничем, мы не доски. Хоть рады вам, и рады простодушно. Зачем вы посадили нас, глуши за бедного соленья? Никогда не знала вас, не знала, какого мучения. Души не опыт. Asi ta lada. Asi ta lada.
Často se mě mladí lidé ptají, kde nejraději hraješ? A mám takovou chuť vždycky vyprávět o tom, protože oni dostávají takový zkreslený zprávy o tom, kdo jsme a co jsme. A tak nejraději říkám, víš co, tady máš CDčko, poslechni si to a kdybys náhodou našel na tom CDčku něco, co není pravda, jo, tak mě to potom odluč o hlavu. Ještě se mi to tak nestalo, ale... My jsme ti nadšení blázni, a kolik nám bylo už let. My jsme ti nadšení blázni, co našli všem ztracený svět. My jsme ti nadšení blázni, i v kosmu byl první ten náš. My jsme ti nadšení blázni, co každý den potkáváš. Věrní svým touhám a věrní svým snům, šli jsme se za ně i být. Věrní svým touhám a věrní svým snům, ať lidem se může líp žít. Četli jsme Marxe a Lenina zved a válku jsme vyhráli všem. Stavěli města a měnili svět a dům a člověk byl v něm. My jsme ti nadšení blázni a kolik nám bylo už let. My jsme ti nadšení blázni, co našli všem ztracený svět. My spustili metro i dálnice k vám a úspěchy dali se znát. Hrdí na práci svou, na majestát, vítězů olympiád. My stvořili mosty na ještě do věž a chránili vše lidský sen. A matky nám řekly, když třeba tak běž, ať lepší se narodí den. My jsme ti nadšení blázni a kolik nám bylo už let. My jsme ti nadšení blázni, co našli všem ztracený svět. Děti jsme učili překročit práh, ať neznají, co je to strach. Nebylo špíny a drogy a hlad, jen pýcha, spartakiát. My slavíme máj i revoluci a svlékli jsme okovy zlé. Florian napsal svou rezoluci a nazval ji komunisté. My jsme ti nadšení blázni a kolik nám bylo už let. My jsme ti nadšení blázni, co našli všem ztracený svět. Teď si zaspíváme spolu, pojďme. Na tých pánských lukách našel jsem já důvod. Kdo mě ho promění, milá Boha není. Kdo mě ho promění, kdo mě ho promění, milá Boha není. Milá Boha není, dám ho do cymbála. Muzika bude hrát, muzika bude hrát do bílého rána. Muzika bude hrát, muzika bude hrát do bílého rána. Do bílého rána, až hvězdička vyjde, až pro mě má milá, až pro mě má milá, do hospody přijde, až pro mě má milá, až pro mě má milá, do hospody přijde. Napsal jsem nedávno jednu písničku a tak jsem se rozhodoval dlouho, komu ji věnuji. Je to píseň o této překrásné zemi. A když mě zatelefonoval, vlastně teď už od pozítří prezident Miloš Zeman, tak mu říkám, víš, Milošu,
Já ti tu písničku věnuju. To proto, aby si nezapomněl, co jsi mě slíbil. Slíbil mi, že bude prezidentem všech. Že bude respektovat právo na vyznání, na politickou orientaci. A říkal, že ten zatracený bohumínský sjezd šel mimo něj. Slíbil mě a uvidíme, co dodrží. Dokonce, přátelé, teď jsem si uvědomil. To nebude slyšet, on mě volal především. Karta. Nejistete si, ač sedět kvůli tomu mikrofonu. Chtěl bych ti poděkovat a chtěl bych říct si, že jsme se setkali po 12 letech. To je hodně. Ale když se opravdoví přátelé setkají po 12 letech... Mluví o opravdovém přátelství. ...setkají po 12 dnech. Chtěl bych ti říct, že tě mám rád, si tě vážím a že doufám... Říká, že mě má rád a že si mě váží. To jsem zvědavý. Volal mě Franta, můj kamarád František Ringoček. On, ať je jakýkoliv, tak je to dobrý chlap, čestný chlap, jo? A nemá, a nikdy neměl nic s těmi kšefty a tak dále, co si tam děl. A volal mě a říká, tož zvolili Miloša, tak jedu do hotelu za ním. Říkám, tak ho pozdravuji a že mu taky blahopřeju. Za hodinu mě volá a říká, jedu domů, oni mě tam nepustí. Říkám, vůbec si z toho nic neděli. Já jsem tam právě proto nejel. No tak teď k té písničce. Kdybych byl jen loukou v rodné zemi, rád bych se vám přiznal, jak jen krásně je mi. A kdybych byl snad vánkem, tím, co louku čeří, srdce jako dítě v dobro vždycky věří. Čím budu, ať budu, v srdci s touto zemí, proč se tomu brání, že tak krásně je mi. Čím budu, ať budu, v srdci s touto zemí, proč se tomu brání, že tak krásně. Před pár minutama skončil koncert tady v Rychnově. V moc pěkném prostředí se sešlo mnoho nádherných lidí. Já říkám, že lidé spojení s touto naší ideologií jsou nejkrásnější lidé na světě. Můj dědeček mě říkal, budeš-li komunistou, budeš mít kolem sebe nejkrásnější rodinu. A tak jsem zpíval pro svou rodinu tady v Rychnově. Až na nějaké malé, drobné, technické zaškobrtnutí. Koncert dopadl dobře, protože poselství, které jsem chtěl tlumočit, se mi podařilo do srdci těm lidem poslat. Že jsme spolu a že zvítězí.